Mapa číslo 3 je před námi, já tu vedle sebe mám novou tvář. Vítám tě, Pavlí, jak se ti zatím líbí? Já jsem ohromen touhle lankou, je to tady krásný, hráči, kamarádi vlastně, moji staří. Mně se tady líbí hodně. Říkáš na Brno dobrý. Já v Brně žiju, takže... Takže dobrý. Takže no dobrý. My se tady podíváme na třetí mapu, chceme si tu zhrnout nějaké ty výsledky, až nám to admini sečtou, nicméně začali jsme ještě než to bylo, takže chvíli si ještě počkejte, jak jsem slíbil, podíváme se i na Bčko, nicméně pomalu se to dostáváme do lobby, 64 hráčů stejně jako minulou hru, budeme mít na serveru, ty jsi to sledoval trošku z jiného pohledu než my jako komentátoři, bylo něco, co ti třeba utkvilo v paměti, nebo tě zatím překvapilo? Podle mě hodně překvapuje zatím tým OVG, který na Playzone finále měsíčním včera vlastně, který jsem měl možnost kásit zase s tebou, předváděli dobrý výkon a teď, jestli se nepletu, tak první hru dokonce vyhráli a druhou hru teď skončili snad na druhém místě. Podle mě na tým OVG, o kterých jsem v podstatě v poslední době moc neslyšel, je to krásný výkon. Těžko říct, no. Možná jsem měl Chrisy zeptat, jestli třeba nějak víc netrénovali. Chrisy nebo Crasher? No to je jedno, spíš Crasher. No, on tu byl právě předtím na rozhovor. Každopádně, jestli třeba více nějak netrénovali nebo něco podobného, čeho by to byl důsledek, že zrovna teďka se jim začalo dařit, což by bylo hezké, načasovat pěkně tu formu vstříč. Takové lance, každopádně můžeme tu vidět třetí let, který je obrácený, než nám to zatím lítalo. No tohle bude určitě zvýhodňovat týmy, který utí Zarky nebo Georgiopol, je tam přece jenom delší čas na ten loot a máš prostě čas si polutit, co potřebuješ a následně vyrazit do zóny. Hodně to znevýhodní týmy, co budou na Sosnovce, nevím, kdo teďka aktuálně lootil Sosnovku, jestli si můžeme zopakovat. Právě, že celý ostrov, jenom jeden tým, mám pocit, že Factory G, lootovali celý ostrov, první hru Novorepnoe, druhou hru viděli, že nikdo není na militárce, tak šli tam. Hodně... A nikdo moc ani třeba kolem těch mostů nebo tak nepadal. Hodně daleko do zóny to budou mít i Full Focus Fazen, který vlastně vyhráli minulou hru a pokud se nemýlím, tak lutí Jasnaju, to je takový jejich prime spot aktuálně a budou to mít hodně daleko a my už vidíme, že týmy už jsou v letadle a letíme teda vstříc Erangelu. Uvidíme teda. Tam tu severní část padali pouze Neofight, které známe, že hrají severny, nikdo je tam nekontestil. Každopádně MSI Gromatic teďka skáčou někam jinam a tady vidíme, že hodně týmů možná bude skákat na auta. Tady bude podle mě velká vela o ty auta, vidíme, že všechny týmy Full Focus Fazen, vidíme tam Hovtici, která teda skáče, ale ovšem Georgiopol, ale vidíme Neofighty, který skáčou tu vrchní stranu mapy a zřejmě budou do severny a vypadá to, že Full Focus Fazen snad padají to severní Georgio a zřejmě se tam chtějí usadit, vypadá to, že nikam dál postupovat nebudou, vypadá to, že downují dolů. Dále vidíme Brut, který se rozebírají klasický gaťku. IG tady vidíme, že vyskákali docela zajímavě, se nech skočil hodně pozdě. Oni to navíc střídají, oni vlastně, jak je známe, že lutují kolem té Lipovky, tak minulou hru hráli někdy nad kvory, což jsem u nich v podstatě nikdy neviděl a teďka opět na tu pravou část a jsem zvědavý, no, jestli budou nějaké kontesty, nevím, jestli jsi to sledoval minulou hru, byl tu hned ve druhé, třetí minutě fight mezi NRkama a Kingsu Sosnovka, kteří právě tam kolem toho šeku tam na pobřeží hráli a sebrali tam ten barnový compound a získali tam krásné killy na úvod, tak uvidíme, jestli to třeba nebude mít podobný průběh. A vidíme, že levá část mapy je v podstatě zabraná jenom Brut a Exors, který si tam teďka dojedou někam na loot, hádám, že půjdou Primorsk. A levá strana mapy je v podstatě prázdná a pokud by tam vyšiftoval teďka kruh, tak velká výhoda pro Brut. A vidíme, že kruh je v podstatě takový lehký centrál s tím, že obsáhl i to Georgio pomoc a Severny. Ale vidíme, že tady hnedka někdo střílí, vypadá to, že Rusie tady ze školy střílí po Gargen, který tam dojíždí do Rožoku, zkouší tam, ale je to jenom skar na železech, takže z toho asi nic nebude. Už mu je došly náboje a vypadá to, že OVG se teda zabírají školu. Dál vidíme, že kluci z IG tam ještě longshootí, mega daleko letí. Kluci z IG to mají do svý Lipovky, kterou lutí, myslím, s Menšnem hodně daleko z tohohle letadla, proto tam asi budou teďka ještě nějakou chvíli dojíždět. A vidíme, že Vetvek tady skáčou na ten nový compound na cestě. Hodně zajímavě podle mě budou teďka rotovat kluci z, jestli se nemýlím, FoxPUBG, který jsou teďka na Sosnovce. Ty tam mají u mostu hned dva týmy, které by mohli znepříjemnit situaci. A úplně dobře podle mě nejsou teďka na tom ani Exors, který teďka budou muset vyřešit za první situaci jednoho hráče, který jim lutí Sosnu. Je to takový hodně pofiderní split, podle mě, ale Verzič to tam snad zvládne a dojede v pořádku do zóny. Jako nejzajímavější split tady vidím asi Factory G, ta fialová, hnědá barvička, kdy hráči jsou u levého mostu dva a dva jsou další v Miltě, kdy vyskočili úplně jinak a úplně jinak se rozdělili, což jsem zvědavý, jak například budou rotovat, jak moc brzo, aby se ještě dokázali dát dohromady.
Jinak tu nějaké extra velké splity nejsou, no. Týmy jsou hodně blízko sobě, Lutí. Kromě snad těch IG si Lutí ty podobné lokace jako předtím. Fox věděli, že Sosnovka je volná, takže si tam teďka skočili, naopak Factory G, ti se rozhodli tam nepadat. Docela zajímavé, jak se to tím mění, že týmy tak nějak zvláštně, jako na online, kolikrát vidí, že turnaj 5 map a skočí 5krát na stejné místo. No, tak samozřejmě musíš se přizpůsobit této RNG hře a je to přece jenom PUBG, kde to letadlo pořád nelítá stejně, takže musíš se adaptovat. Rád bych teda ještě řekl, že Swaglando tady má hodně dobrou pozici a myslím si, že ta kostka, v který aktuálně Lutí, je velice dobrá, protože přes tu kostku, přes ten most tam budou rotovat týmy podle mě z té levé části mapy. Rozhodně minimálně Hostice by se možná chtěli tam odrotovat, pokud tam nebudou chtít zabrat samozřejmě Horu, která jim dává velkou výhodu v tom, že budou mít obrovský vision na ten střed té zóny, kde vlastně se teďka nachází Extatus vlastně ve svých klasických počinkách. A my můžeme vidět teda, že první na rotaci je samozřejmě Swaglando, který se zřejmě chce rejoinout se svým týmem. Ale podle mě by mohl zůstat klidně na té hoře a něco vyskoutit, ale vypadá to, že si spíš vybírá ten reunion s jeho týmem. Právě tohle hráli minulou hru, kdy tam čekal na své spoluhráče a když zóna šla nahoru, tak jeli naopak za ním a potkali se tam potom ve velkém fightu s Extatus. Teď to bude tedy pod řekou, kde je to asi nějakých 30-70, že to bude končit nahoře nebo dole. Tady ale u tohle levého mostu tam sleduju Doníka z týmu Factory G, který se začíná blížit hodně nebezpečně týmu Necrisis, který potom, co se jim nepodařila ta minulá hra, kdy několik hráčů umřelo hned na začátku a Solista tam potom bojoval aspoň o to nějaké umístění, co se nepodařilo, tak by se tu brzo mohli potkat. Tady navíc i Narvik, takže Doník tu není osamocen. A to vypadá na opravdu zajímavý skrm. Sledujeme Narvika, který dostává nahitována na 8 HP. On vůbec neví. Vůbec neví, odkud ty hity přiletěly, a je noklý. Vypadá to, že Johan ho tam našel. A hned se to tady otáčí pro tým Necrisis, který si souhle podle mě odnesou jednoduchý kill na Narvíkovi. Je tady Doník, který ho ještě zkouší kryt s tou M24, vypadá to, že spíš nějak tak odběhne pryč. Narvík mezi tím doražení. Doník jak dostává hity a jednoklej, Zidy ho nachází M24 do toho baráku, ale on tam ještě stihl voltnout. A má tam někoho na pomoc, vypadá to, že nikoho to tam nemá. To je ten velký split, no. Právě v té miltě, kdy má zbylé spoluhráče Fenixa a Fufulipa, takže... Jak říkám, po tom, co se jim nepovedla minulá hra klukům z Necrorize, že jste teďka důležité dva killy, ten boost toho sebevědomí, navíc na lance, kdy si můžou zařvat po těch killech, to určitě pomůže. Samozřejmě, jako hned dva killy takhle darovaným killům na zuby nehleď a vidíme, že Necrorize už si tam jdou v pořádku dorazit do těch žlutých a podle mě nikdo už jim tam s tím nic neudělá. Vidíme, že Full Focus zabrali klasickou pozici na té hoře, jak jsem o tom mluvil. Tam je velká výhoda, že teďka vidí, jaký kampout může být volný, můžou si v klidu najet, podívat se tam a vypadá to, že se někam přemístí, vypadá to, že půjdou hrát 2-2 split s horou a těma žlutejma pod tím. Tady zatím sledujeme tým MSI Gromatic, který rotuje z těch žharek, tam na tou řeku zůstali pouze kluci z Neofight, takže tady spousta prostoru je, nicméně muselo by to být hodně štěstí, aby to nad tou řekou končilo. To by potom měli samozřejmě parádní pozici, ale nějakou tu pozdější rotaci asi budou ještě muset řešit. Nicméně ty mosty jsou kromě toho jediného rožokového docela volné. Já se koukám, že vypadá to, že Extatus jsou tady hodně close Cybergaming. A Cybergaming Andrenan tady volkuje aktuálně. Je to zajímavá mise, kde vlastně se tam sám snaží s tím Kalachem někoho spotnout. Podle mě teďka zalehl. Protože si myslel, že tam někdo už bude přímo za tím ridgem, ale kluci jsou až v těch žlutých. Swaglando tady dostal mezi tím nahitováno. A Extatus tam zabírají ty žlutý hned vedle toho lesíku, kde se často odchytávají rotace, ale Cybergaming jsou rozprostřeni kolem toho compoundu, ovládají tady ty ridge kolem ruin. Uvidíme, jestli tam z toho něco bude. Andre tady zatím tak nějak spotuje, jestli mu tam někdo nenabíhá. Já popravdě moc nevidím, jestli tam vypadá to, že Extatus se rozhodli radši se přesunout na ten vrchní les, přece jenom tam se rotuje často, ale Elfzoy tady nahitovává, nevím, kdo to teďka aktuálně bylo, někoho ze Cybergaming mezi u těch dvou baráků, ale hned to stahuje zpátky, tady ty žlutý, podle mě je docela risky hrát hodně otevřeně tam v tom kopci, protože není tam moc coveru a pokud by tam dostal Elfzoy nok, tak už by ho to mohlo stát život rovnou. Extatus taky volí tenhle split, jezdí tam mezi tím kopcem a těma žlutejma, jak se rozhodli, ale zmeškal tady mezi tím padá, Grandis ho tam nalezl SLRkem. No Neofighti už se asi začnou přemysťovat, no. Kanál zhrají ten rožok, no a pak Neofighti se tam blíží od té řeky. Jsem zvědavý, jak to zahrají třeba kluci z Gromatic, protože slyší výstřel všech 4 hráčů Neofight a budou tam možná něco chtít zkusit dozad, poštípat nějaké ty damage, případně noky. Hodně blízko se tady teďka nacházel
nacházel, myslím, že to byl Krysa, hodně blízko IG, který tam ve čtyřech hrál ty chajdy nahoře nad školou. OVG teďka mají zabranou školu a to, jestli se nemýlím, tak je hodně dobrá pozice teďka aktuálně na IG, kterým tam teďka bohužel píchají gumy o tu azu a oni se od tam nemají jak dostat, už tam lítají nějaký smoky, Senex to tam jumpspotuje, aby se koukal, odkud vůbec přichází tyhle hity. Progy mezi tím teda píchl ten UAS a my vidíme, že Online Vision zase v dobré pozici v téhle hře. Pokud jim teďka kruh nevyšiftuje nějak hodně od nich, tak budou mít dobrý spot i v té další zóně. Uvidíme, zóna nám tady klousuje. Oni právě OVG, my už čekáme aktualizované skóre po dvou hrách 36 bodů, kdy na postup mají v podstatě už teďka 27 bodů náskok. To je, když si porovnáme třeba včerejší mečer finále, kdy se hrálo 5 map a tým na druhém místě po celkovém tom dění měl nějakých třeba 45 bodů. A oni mají teďka 36 bodů. Já si troufám tvrdit, že oni včera nabrali to sebevědomí v tom finále a dneska ho tady jenom zužitkovali, to sebevědomí, a když to lepí, tak to prostě lepí. Vidíme, že kruh se nám centralizuje na spodní část mapy a v podstatě všechny týmy jsou v podstatě v zóně, kromě, jestli se nemýlím, Factory G, omlouvám se, který teďka ještě později rotují do zóny. Těžkou rotaci budou mít i MSI Gromatic, který tam teďka přejíždí tu řeku přes ty zrádný dva mosty. Hodně dobrá pozice teďka od Kingso Sosnovka, jestli se nemýlím. Ty mají ten garážový barák v počinkách a k ním tam teďka přijíždí Extatus. Uvidíme, jestli z toho něco bude. Vypadá to, že to bude jenom nějaký menší skrmiš. Extatus nakonec teda zabírá ten dip u kostela. Ten je podle mě teďka taky hodně dobrý. Měli by si zabrat jeden kostel. Vidíme, že Kejdoran už to tam insta najel. Kluci. Ghost tam dostal nahitováno od dubla teďka a kluci si tam špatně zaparkovali ty auta, podle mě to měli dát do té garáže, tady vidíme, že instantně double trestá a píchá tam tu dáčku. To je zbytečná chyba. Ostřelováno tam dostávají pořád IG na těch chajdách od OVG, který stále hrají školu, rozhodli se, že zůstanou v té škole. Dlouhá, ale velice dlouhá rotace od týmu Full Focus Fast Win z vrchní strany. Rozhodli se to celý oběd. Troufám si tvrdit, že podle mě pojedou ještě k tím mostem u Jasnaji a budou chtít dorotovat úplně do spodní části mapy někam k farmě. Uvidíme, jak to nakonec Full Focus Fast Win vymyslí. Času na to mají dostatek, takže spousta možností, spousta vyvrcholení. Záleží na tom, jak si to naskautí, přece mají Elfze vypuštěného trošku více do popředí. Tady však Lolan, zřejmě při parkování přijeli Johana, ale to by mělo být v baráku, takže pohodové zvednutí. Tam v tom compoundu západní odpočinek. Kam se ale blíží další týmy, tam možná časem budou rotovat i Exors. Verzi, že tam popředí aktuálně dostává damage od Bariora, tam se dostává do zajímavého sandviče. Jsem zvědavý, jak se z toho dostane. Zatímco sledujeme dubla, který scoutí. Jsi tady vlastně ten compound severní odpočinek, kam najel tým. Outlaws, jestli se nepletu. Dubla tam spíš čekal, až se někdo zastaví na té střeše, aby mu tam poslal svajtap z toho SLRa, ale vypadá to, že nakonec se tam nikdo nezastavil a Dubla se rozhodl nestřílet. Jak jsem říkal, Full Focus Fast Win mostem u Jasnaji, objíždí to ještě modrou. Podle mě by mohli narazit, jestli pojedou rovno do zóny na Factory G, protože ty jsou tam aktuálně tak nějak po cestě k té rotaci, ale Janek tady mezi tím nachází Filišpína, který dostává hlavu N24. No to už je vlastně ten rožok, kdy Neofighti přejeli ten most a budou tam bojovat s Gunners, kteří potom na kus zřejmě nebudou chtít nic nechat náhodě. Vzhledem tomu, že jim tam zabili tuším z Mešky ho už předtím, takže nejsou kompletní. A vidíme tady, že Fox PUBG naráží na IG. Pixel tady se svým kalachem rovnou vybíhá agresivně na ten ridge. Vypadá to, že Fox PUBG tam hráli tu bramboru a Inside Game se rozhodli hrát ty chajdy u brambory, které jsou teďka v téhle zóně taky hodně, hodně dobrý, protože často týmy rotují přes bramboru. Mezitím vidíme, že ještě hostice tam přijíždí na spodní část, to jsou ty baráky vedle barn, jestli se nemýlím, nebo přímo barny. A Smyčínek tady teďka svýmu týmu hodně zakoloval, že by to nemuseli možná fightit hnedka v první zóně, se tady pokoušet o nějaký fight zrovna s IG, pokud je třeba poznali podle outfitu. Smyčínek tady scoutí, snaží se podle mě i jumpspotovat, teď tam podle mě jumpspotnul Zampíka a viděl všechny uchajit a přesouvají se na levou stranu toho kopce. Uvidíme, jestli to budou chtít fightit nebo ne, Smyčínek je takový lehce nerozhodný v tomhle. Aktuálně, uvidíme. Nemá žádný granát, no, který by případně mohl zkusit, jak by o IG věděli. Takže Produ oťukávaná, kdy se ani moc nestřílí, potom co Fox vlastně zrotovali ze Sosnovky. Navíc zóna teďka shifta na západ, takže tady pokud by si kluci něco vybojovali, tak stejně pak budou muset rotovat do zóny. To znamená, aby to bylo pouze o těch bodech za kill. Žádná extra pozice
by tím získána nebyla, naopak ztracen čas, který můžou využít na rotacích, které využívají už jiné týmy, například Hořčice, jak si zmínil, v těch Barnách východní odpočinek, tak ti jako první nasedli a budou chtít získat nějaký ten z těch posledních volných compoundů nebo dipů a podobných. Všechny týmy hnedka na rotaci, ale podle mě, kdo tady bude teďka vytrstán, tak budou Factory G, který nežijí přímo na full focus fázi, jestli dobře vidím. Factory G snad ve čtyřech, ne ve dvou v autě, nebo ve čtyřech. Ve dvou, oni přišli dva hráče. Ve dvou v autě a kluci insta vysedají a vypadá to, že budou střílet do... Ne, jenom projížděli, vypadá to, že z toho nic nebude. Ale hodně tady ta zóna vytrestala kluky z full focus fázi, který měli dlouhou rotaci a nakonec jim to šiftlo k té hoře, odkud vlastně jeli. Progy mezi tím na Lukin Crua, který, a je to skrimiš ve vodním městě, jestli to tak dobře vidím, OVG zase v akci. A myslím si, že Gromatic tam měli, myslím, drop. Krysu, sledujeme Krysu, který tady teďka nabíhá. Vidí Slimmerka, posílá tam spray ze Skaru, nokuje Slimmerka, Slimmerk padá k zemi. Teď, jestli se nemýlím, dva hráči noklí od týmu Gromatic. Je to tak, vidíme, že Lukin Crua insta draženej pro game. Slimmerk je tam na mále. Piško se tady snaží bránit Slimmerka, aby ho zvedli, ale Slimmerk je doražen, Krysa lehce doráží. A Gromatic už jenom bedvou. Ale vypadá to, že kluci souvidí, se toho nebojí, věří si teďka právě. Po dvou dobrých hrách si dost věří, Krysa je vidět, že se tam opravdu nebál, ale byl tam sám na celý tým. Ještě byl v takovým hodně pofiderním kavru jenom za dřevěným šekem a i tak dokázal urvat ten kill. Madis mezi tím na Petra a doráží ho. No, tam Fox se rozhodli najít dopočinek, na rozdíl od Hořčice, kteří tam hrají spíše ten počinky hill na kraji zóny, kdy budou muset rotovat další zóny někam dále. Každopádně Nok a nějaký ten kill by z toho být mohl, stejně jako střílí po IG, kteří rotují stejnou cestou na kraj počinek. Nerozhodli se jít někam hlouběji, protože stále 15 minuta 16 týmu, 57 life, to je opravdu hodně a ta příští zóna bude strašně zlomová. Totální přetlaky teďka v těch kopcích u ruinách. Mega střelba, vidíme, že full focus fázvin, ale tady Lemonade střílí a vypadá, že tam nokuje dokonce dva hráče s Vanim a vystřelili a to je eliminace týmu Factory G na 16. místě. Mezi tím Lemonade tady nokl Krysu. No a to je problém pro UVG, protože oni byli na splitu 1-3, kdy se opravdu, jak si zmiňoval, bojoval tam proti Gromatic osamocený a to znamená, že teďka zbytek jeho týmu, který aktuálně na čele celkového pořadí, bude muset bojovat proti Full Focus v menší nevýhodě, kdy navíc tento tým proti ním Full Focus vlastně má high ground, ale dostávají demi z druhé strany, takže si úplně nemůžou vyskakovat, jak by chtěli. Tam mezi tím dorazil Krysu, vidíme, že Jany tam trestá dalšího hráče Neofight. Jany si tam na ně vyšlápl, to už je snad druhý hráč z Neofightu, který ho tam Jany solo eliminoval. A vypadá, Jany je tam tak trošku opuštěný na kraj zóny, ale zóna nám zase shiftuje úplně doprostřed. A vidíme tady Rusyho, který se tady snaží nějakým způsobem ještě někoho doknout, ale dostává od Elzoje. Elzoj tady z toho kopce využívá ten high ground a pěkně tam nokuje, ale dostává hnedka zpátky od Crashe, nahitováno. Vypadá to, že se tam bude zvedat ten Rusie, ale nevím, co tam teďka vymyslí kluci z Gromatic eSports, který tam teďka budou muset, jsou v zóně, ten barák je v zóně a zóna nám vyjíždí, jestli se nemýlím, za 25 vteřin. Uvidíme, jestli budou pušovat, nebo budou chtít spíš utíct kolem kraje nějak z vrchu. Ale vidíme, že full focus fázmy toho hnedka využívají a hnedka jdou vytrestat tam ty týmy na kraj zóny. Ve čtyřech se tam snaží klousnout je kolem té modré. Uvidíme, jestli tam z toho něco bude, Crash tady vybíhá ven. Ale v tomhle baráku už nikdo není. Kluci z Gromatic už se postoupili dál, běží tou vrchní stranou, ta je víc safe, jak jsem o tom mluvil. Ale teď tady podle mě uvidí Lemonade, Crash tam vidí Lemonade, sprayuje ho. Nezvládá spray Lemonade, ale dostává nakonec z druhé strany, jestli se nemýlím, od Vanyho a Vany vyžírá další kill s trošku pomocí Lemonade. Lemonade trošku asi zachráněný, tady Crash nevěděl přesně, kde ho soupeře střílel, nejprve naslepo, nicméně Piškot. Tady stále nic nevzdává, aspoň nějaký ten bod pro svůj tým by chtěl vybojovat. Noku je tady a následně doráží Rusyho, který je mimochodem zatím největší damage dealer z celého lobby po dvou hrách. Teď už však žádné poškození nepřidá, naopak jeho tým bude muset teďka bojovat o to, aby se vůbec dostal do zóny. Stejně jako Gromatic, tady Piškot nemá žádné vozidlo a po nohách to tady asi úplně neklapne. Ano, Lemonade, poslední hráč a i tomu moc šancí nedávám. My mezi tím sledujeme fight v počinkách. Mezi tím teda samozřejmě full focus fázin eliminují tým Gromatic, který tam dobíhal modrou. Ještě tam mají vzadu progyho, ale my sledujeme Mazernyho, který tady teďka má noklýho kobru u sebe v tom Talibanu. Uvidíme, jestli ho bude schopen zvednout. A myslím si, že dostal nok přímo od IG, který se tam nachází v těch počinkách taky. Vidíme, že mezi tím eliminovaný OVG, progy tam čouknul na zónu. A poslední dva hráči Neofight, který se tady snaží probojovat těmi ruinami. Uvidíme, co tady vymyslí Luke. Který tady má Gargiho, dostává nok do Gargiho, instantní vypínačka, vypadá to, že Luka už sežere zóna, Gargi si je to jenom proto běží insta do zóny
A šlupy tam ale mezi tím byl doražen Legendenem. A my jsme zpátky v tom fightu mezi IG a Kings of Sosnovka. Mazarini tady ještě skoupuje do toho Tristoru. Svaglando tady ale ještě se svým týmem Cybergaming uřaduje v těch ruinách, ještě tam dobíhají Gunrunners a dobíhají tam i Full Focus Fast Wind, který tam teďka dostávají nok, Legenden nokuje Elfzoje. Svaglando teďka dokonce na železech tady s tou M-kou, asi zřejmě se mu nepoštěstilo, vytahuje tady teďka tu mini a skoupuje tam do tý modrý, ale nevšiml se teďka Janiho, teď už je vidí, sprayuje tam. Bohužel ty železa nebyly úplně optimální, ale Jany doražen zase Saintsem, Full Focus Fazin tady na obrovským výžeru všech killů, trofám si tvrdit, že 50% killů, který dali, byly výžerem. Ghostalové dokuje dva hráče od IG, tohle je velká šance. A dokonce Ghost je totálně on fire, dva noky granátem a další kill ještě snipou, jestli se nemýlím. Kobra doráží, Dodík tady mezi tím dostává nok od Senixe, ne od ostřelovače, a doráží ho Senix. Kings of Sosnovka tady teďka ve třech, obrovský fight mezi IG a Kings of Sosnovka. Uvidíme, kdo z toho nakonec vyjde vítězně. A zona zase shiftuje doprava. Doleva. Vidíme, že všechny týmy se pod počínek musí posunout. Odstřelovač tady teďka hodně pressure situaci, Senix se tady snaží něco vymyslet, ale letím tam Molotov. A snad tady nikdo neuhoří. To byl parádně trefený Molotov a odstřelovač bohužel tady kvůli tomu padá na zem. Mazistu připisuje nok. Tady však je trošku zmatení Gouse, který tak padá na zem rukou Senixe, který se snaží zachránit teďka Inside Games v téhle hře. Oni jsou celkově zatím 8, jim se vůbec nedaří. Teďka je to vlastně jejich první kill, co si připsali na Gouse, může být ten druhý, ale on opět Senix zkusil granátem a musí se healovat na 20 životech a tohle je těžké, 10 sekund a pojede zóna, jak je to strašně daleko, tady opravdu je to boj maximálně o kill, ale nic moc tady moc nevidím, co bych zkusil vymyslet, no uvidíme, klatče máme rádi. A Senix tady dostává od Marise z druhé strany zóny a Inside Games je na 12. pozici. Uvidíme, kolik měli nakonec killů, jestli si z téhle hry odnesou nějaký bod, tak aspoň bodík. To je zatím největší překvapení, troufnu si říct. Já si myslím, že IG to určitě napraví. Tady sledujeme Mazarinho, který musí ještě doběhnout určitě do zóny. Stams tady ale teďka na close fightu s Legendenem. Legenden dostává nok od Stamze ze zádu. Ne, dostával doraženo, tam ho myslím dokol Saints. Oba, Kobra i Mazariny, vidím, že Kobra dokonce dokolí na zónu. Tam se tady posílá ještě nok Flexovi, to byla dobrá hlava z toho SLRka. A ještě vidíme, že tady posílá neskutečný hity do té Buginy. Pojď tam si ještě jeden hit a je to tak, Vany tam doráží, ale tam jsme si tím dostává nok 10 kg na kontě, Full Focus Fast Win. Kluci tady nazbírali velkou část těch killů v těch ruinách. Uvidíme, jestli tam bude tam zvednout Mazariny poslední akvizicí týmu Kings of Sosnovka v těch počinkách, snad doběhne do zóny. My tady teďka sledujeme Sejnce, který se jde tam ale zvedlej. A mezi tím tady sledujeme Frize, který tady potichu volkuje do compoundu ke klukům z Enerek a vypadá to, že kluci z Enerek budou mít problémy, podle mě neví vůbec, že je Frize pod tím barákem. Mezi tím Papučino tady ještě hodí Full Focus Fast Win, snaží se tady něco vymyslet proti ním. Frize v baráku! Frize tady prostě navolkoval do baráku a dostává instant oku to zpátky. To byla dobrá mise, ale Papučino na podobný misi tady. Kouká tady dozad vlastně třem hráčům. Opadl, Andre tam dokud dva, Vany zachránil situaci, dokud Andreho zpátky, uvidíme, jestli zachrání svoje spoluhráče, ale Papučino tady využívá situace, běží tam a eliminuje celý tým Full Focus Fast Win, doráží tam vlastně. A Full Focus Fast Win eliminovaný na 7. místě v téhle hře. Tady je strašná škoda, že jsme neviděli pohled Andreho, který tam mohl dát parádní 1v2 situaci. Já jsem právě chtěl říct, že Papučino zaspal, kdy mohl jít pomoct svému spoluhráči a třeba ho i zachránit, ale i tak nakonec. 3 kily parádní pro Cybergaming, to znamená Full Focus Fast Win neobhájí minulou hru. Bohužel Papučino končí rukou Reggieho. A Exatus jsou tady ve čtyřech, jim se nepodařilo nikdy přežít ty minulé hry v plném počtu a teď je to možná třeba ta jejich hra. Sledujeme tady už jenom jednoho solistu a ostatní týmy, jestli se nemýlím, jsou všechny ve čtyřech. Je to tak, koukáme se tady na čtyři týmy po čtyřech a jednoho solistu, tím je Filišpín na vrchní straně kruhu, ten bude mít hodně těžkou teďka úlohu doběhnout vůbec do té zóny přes ten totální open, který tam aktuálně má velice dobrou pozici, teďka zabírají tým. Kluci z týmu Exors, který mají jediný compound zóně, jestli se nemýlím. Dobrou pozici ale mají teďka i Extatus, který se rozhodli hrát 2-2 split. Dva hrají v tom klasickém lesíku, přes který se rotuje a často tam bývá nějaký tým, který zachytává rotace. A dva z nich hrají na druhé straně zóny, který teďka nachází Filišpína. Filišpín vypnu doublem. A další killy pro Extatus, 6 killů pro Extatus, hodně dobrá pozice v téhle hře aktuálně. Ale Brut tam teďka najíždí do toho lesa, vidíme tady doubla, který sprayuje to auto. Spurax tady ve velkých potížích odpaluje si ten UAS, aby tam měl cover u toho stromu. Mezitím ale Extatus se tady rozhodli fightit rovnou dva týmy zároveň.
Je tam menší fight, myslím, Dubla a Reggieho s týmem Enera, který tam zabrali ty skály vedle toho compoundu. Ale kluci teďka určitě budou chtít směřovat svoje tunely ve skoupech přímo na Brood, který tam teďka zastavili jenom za stromama, jsou tam hodně špatně teďka. Uvidíme, jestli se z toho dostanou, mají hodně smouků. Navíc jsou stále ve čtyřech, no, což by mohlo dát při nějakém větším fightu, třeba 4v4 velkou, nechci říct výhodu, ale aspoň nějakou šanci s tím něco udělat, přece jenom 3 už se dostali do zóny. Nemají si zatím žádný kill, v tom 8 celkově taky zatím nejsou, takže by jim to hodně pomohlo, přece jenom už jsou v top čtverce, ale nějaké ty killy potřeba samozřejmě jsou. Uvidíme, kdo to nakonec bude, přece jenom ten hráč už z týmu Neofight umřel, to znamená, že v tom je čisté týmy. První, kdo padá z nich na zemi, Johan, který padá rukou Hokiho a jeho granátu, ale tady nevím, jestli bude moct být i doražení. Jedině, že by tam byl nějaký další granát, což to aktuálně nevypadá, takže zvedačka a kompletní Necrozis budou pokračovat. No, vypadá to, že Necrozis se teďka nachází v opravdu zlé pozici, oni tam teďka mají smůlu na to, že tým Exor se tam rozhodl vyběhnout ten kopec a vidíme tady, že Hoki doráží Erizu a granátem. Hoki vlastně i Johan tam padá a Enerka, pokud se nemýlím, už jsou jenom v jednom hráči a musí se zvedat. Mezi tím sledujeme Kejdorana, který tady doráží killy těch Brood, který jsou tam za těma uazama. A tohle vypadá hodně dobře pro tým Extatus, který tam teďka vlastně dali sandwich Enerku spolu s Exors a ještě si pofarmili ty killy na týmu Brood, který tam přijeli do toho openu s těma uazama. Mají strašně moc velkou část té zóny a ať už to bude šiftovat kamkoliv, tak ten prostor prostě mít budou. Spurax navíc doražený, takže Barrier už bude posledním hráčem Brooda. Opět nemají zatím ani jeden kill ulovený, no. Velká škoda pro ně, vzhledem tomu, do jaké situace se dostali v plném počtu hráčů. A co Double? 38 životů, také on doběhne v pohodě do zóny, tady si lehne a vyhýluje se. First Aidu na to má dost. Takže uvidíme, co ta zóna, ta je mířena spíše směrem severně na cestu. Takže Extatus tam stále mají spoustu prostoru a budou se snažit farmit. Nejtěžší to asi budou mít teďka Enerka v té rotaci. Vypadá to tak. Kluci z Exors ale vyslali jednoho hráče a dostávají Noxape, tam dostává Cvajta od Kejdorana, ale vidíme, že Exors Verzič je tady hnedka na dobré pozici u toho traktoru a vidí Double, jak běží do kopce. Nevím, proč teďka aktuálně nestřílí. Podle mě si schovává tuhle pozici na něco lepšího. Ale měl tam Double docela na úplnu. Uvidíme, ještě tam leží Barrier, který tam je posledním hráčem týmu Brood. A teď uvidíme, co myslí Enerka. Enerka se snaží nějak doběhnout do zóny. Mezitím Sape teda bohužel nebyl zvednut, jestli se nemýlím. A teďka vidíme, že Verzič nachází právě Barriora, ještě jeden hit. Pojď! A je to tam, Barrier padá. A Verzič se odnáší důležitý kill, který přispěje jeho týmu určitě do bodu. Ale kluci z Exors teďka zabírají dobrou pozici, jenom tam nedostat nějaký zbytečný knock. Hoki tady dostává nahitováno, ale bude muset do zóny. Podle mě teď by si měli Extatus callnout, že radši zabrat zónu a počkat a vyhodit. Ale dostává tady, Kidran tady dostává obrovský granát od Wolana. Wolan tam poslal neskutečný koubí za ten Ridge. A vidíme, že NRK hned jdou trestat, hned vybíhají ten Ridge. Jdou tam ve třech, Hoki dostal nahitováno, ale Wolan má 10, nevím, jestli stíhá tady ten 8. Vypadá to, že to stihne. A kluci z Necrozis by měli teďka vyběhnout. A krásný net od Zidyho, doráží Hokiho a doráží Kejdorana a nokuje Hokiho. Spray od Lovana. Zidy noknut zpátky, Double se tam snaží zachránit situaci pro tým Extatus. Uvidíme, co se tam teďka smelo. Lovano v dobré pozici. Mladí tam nejdu dálky, uvidíme, jestli ten nejc se setká s úspěchem. Ještě bere tam ten molotov do ruky. Ale vidí Double na úplný mouku, sprayuje. Double posílá spray zpátky a zvládá situaci. Double knockuje Lovana. Double teďka zachránce týmu Extatus, který tam teďka docela podcenili tu cestu. Uvidíme, Reggie tady ještě hodí, aby náhodou Lovana někdo nezvedl, doráží Lovana. Hodně killů na Doublový straně, 12 killů pro Extatus. Erizu tam teďka už solista vlastně. Z toho můžou strašně teďka získat Exors, přece jenom tamto pozice, co měli, tak nebyla úplně ideální, ale tím, že ty ostatní dva týmy se fightily mezi sebou, tak se mohli přesunout kam jenom chtěli, vybrat si, co potřebují, zatímco Eris tady bude hrát křoví, tak na Exors padá na hlavu zóna a uvidíme, jak to zahrají. Potom, co Extatus byli sice ve 4 a Necrozis taky, tak se to tam zúžilo ty počty hráčů a Exors jsou ve 3. Mají sice méně killů než oba dva týmy proti ním, ale pozici nejlepší a taky největší počet hráčů. Resi tady hraje trošku na křovíčko a dohrál. Reggie mu tam poslal dáreček do křoví a Extatus na 13 killech, jestli se nemýlím, ale už jsou tady jenom dva týmy. Uvidíme, jestli Extatus doklačují tady tu hru ve dvou, anebo si Exors s touhle tichou hrou poradí, takže si odnesou ne úplně high killovku, ale výhru a cených 10 bodů pro jejich tým. Oni si tam zabrali krásnou pozici teďka, uvidíme. Extatus musí k ním do té zóny, Verzič ještě na
verchní části kruhu se snaží hlídat ten flank a vytušil to dobře. Kluci Sextatu se přesouvají přes tu verchní část kolem modré. A uvidíme, co teďka Exor by to podle něj měli vytáhnout. Ví, že kluci se nachází na té verchní části mapy vpravo. Vidíme, že Mantis a Nips to tam tahají. Ale Doubles je podle mě vědom teďka Verziče, který tam v lehkém openu nemá tam moc coveru. Byl parádní jumpspot od Doubla, takže ví přesně o pozici protihráče. Každopádně si budou chtít získat informace o těch zbylých. Vědí, že je 5 alive a podle té situace tuší, že minimálně 2 v rámci tohoto týmu bude. Může tam být ještě nějaký ležák, ale ležák je z týmu Exor, ačkoliv jsou ve větším počtu a to by tady mohlo být velké překvapení pro Doubla. Je tu damage, Nipze stále na stovce a bude tu chtít pushovat, ale vidí Reggieho krásný spray transfer a double kill v jeho podání. Takže vítěz, tým Exors Gaming neměl sice nejvíce killů, ale výhra je to, co se počítá. Je to tak a vidíme, že Exors si pak zabrali dobrou část zóny v té poslední čtveřici, kdy se tam nacházeli už jenom 4 týmy a tiše si počkali na tu výhru, nic neuspěchali a podle mě výborná hra z jejich strany, zvláště v tom posledním kruhu. Je tomu přesně tak, oni využili té situace, kdy se začali fatit Exodus a Necrorizes. Bez toho by to bylo těžké se někam dostat, ale hod byli 3 týmy naživu a uměli využít situaci a přesně o tom je PUBG. Adaptovali se a vyřešili to hezky, ten klač od Matisse byl parádní, ačkoliv to chvíli nevypadalo, tak si kluci pomohli, díky tomu, že byli ve třech, tak to zvládli a vítězí tady v dnešní třetí hře. A hodně killů si odnáší i Extatus, na druhém místě, jestli se nemýlím, rychle počty 6, 10, 13 killů, podle mě tak 10, 11 killů měli i full focus fast win, takže podle mě taky zdařila hra, i když neobsadili nějakou přední příčku, podle mě hodně solidní. Jedna z kousků na konci full focus fast win, kteří tuším byli po té své výhře v top trojce. Každopádně my si dáme opět 1 až 2 minutovou pauzu, jdeme sehnat někoho z Exors, opět budeme mít na rozhovor někoho jiného a za chvíli se uslyšíme. Na viděnou. Třetí hra je za námi a já jsem rád, že to máme rozmanité. 3 hry, 3 vítězové a tentokrát vedle mě sedí Verzič z týmu Exors Gaming. Co říkáš na tu třetí hru? 6 kilů je hezkých, ale ta výhra. Co myslíš, že bylo to klíčové? Ale zóny, jenom zóny. Vyloženě, jako z začátku dobrý scouting a pak jenom zóny. Jenom zóny, vy jste padali, co přesně? A jenom přesně diváku. Padali jsme Ferripier se splitem, se Sosnovkou. Takže dobré první rotace a pak už to šlo samo. A pak už to šlo samo. Přesně tak, jak jste zmínil. Dobrý, já jenom celkově, nevím, jak se vám podařili předchozí 2 hry, jak jste na to byli celkově, jestli máš přehled? První hru bez bodů a tam to využeně, tam šlo všechno špatně, druhou hru jsme měli už 5 bodů, takže tím jsme byli více nespokojení a tady ta hra je famózní. Takže se boostnete a budete bojovat ten postup, jakým jste přijali cílem celkově, jak říkáš? Ale postupit do finále a zahrát nějakou šanci ještě na mčr, takže 8. 10. místo by bylo fakt jako sen.
Tak by byl sen, tak jako pokud budete vyhrávat, tak samozřejmě to bude fajn, uvidíme co ty zóny, ještě jednu hru před sebou dneska máme. Ještě takto na závěr se tě zeptám, jak se ti to zatím líbí, je to tvoje první lanka případně? Je to moje první lanka, byl už jako hráče a jsem mega spokojený, líbí se mi to, je to fakt, je to velký a moje velký nadšení. Tak jo, vzkázal bych ještě takto něco divákům, co třeba sedí doma a na takové lanky nejezdí ani se podívat? Co bych vzkázal? Že to stojí za to, nebo něco stojí takového? Přesně, stojí to za to, je to fakt jako famózní, potkáte tady, je tady Mazaríny, máte tady Pixelíka, který hrajou velký turné, takže je to více mě potkat hvězdu, takže využitě toho to je pro mě velký plus. Jak vidíte, všichni si to užíváme, takže nebudu tě tady víc trápit, dáme si opět nějakou krátkou 10-minutovou pauzu a u poslední hry se opět uslyšíme s Pablítosem.